tomu, co tady bylo řečeno. No já si myslím, že bychom měli ten náš dům otevřít. Že bychom měli otevřít i nejenom fyzicky, ale i, jak bych tak řekl, duchovně. Je spousta věcí, které vlastně vycházejí a které vlastně ani nevnímáme a vlastně ukazují pravdu toho, čemu se hlásíme. Třeba Martince Putna, který když si říkal, že Rusko má krknout na kolena a že je to země, kterou on jako rusista nikdy nenavštíví, nechápu tu míru nenávisti, protože ruská kultura je prostě velká věc a ty špičky ruské kultury vždycky byly právě pro věznické důstojnosti. Takže ten dělal recenzi knihy rakouského liberálního historika a myslitele, který se jmenuje Friedrich Herr. Friedrich Herr zemřel v roce 1983. Už nežije. Česky vyšla jenom jedna jeho drobná práce o sociální politice. O smyslu sociální politiky, sociálního státu. Kulturním a ekonomickém a tak dále smyslu sociální. Ale Friedrich Herr má dva pustospisy, dvě velké knižky, které by neměly uniknout pozornosti levicového čtenáře. První se jmenuje Evropa moderní revoluce. Evropa matka revoluce. To je obrovské kompendium a autorsky vyříbená věc, která se zabývá právě tím, jak vlastně myšlení protestu, revoluty, prostě sociální kritické myšlení, jak zraje a ve kterých sférách evropské kultury vlastně se objevilo. V hudbě, v literatuře, ve filozofii. Prostě chvíle možný. A pak vydal taky knížku, která český je. A jmenuje se Evropské duchovní dějiny. A Putna napsal v recenzi, že prý je to odsudy myšlenky revoluce. Taková taková nekulturnost a hloupost.